Libušina proroctví. Tak uvedla Libuše Přemysla na knížecí stolec. A když bylo po svatbě, sestoupila s ním do hluboké síně podzemí, jež byla vyhloubena ve skále a zavřena těžkým, hrubě okovaným poklopem. V té kopce svítily stěny i hrubé stoly kolem nich leskem různých kovů, železa a bronzu, stříbra i zlata, jak tam visely meče, tepané pásy, šišaté přilbice, kroužková brnění, krásně kované štíty, jak tu ležely náramky, spony, prsteny i čelenky ze stříbrného drátu, šňůry korálu z jantaru, kamene, skla i kovu, kusy ryzího stříbra vedle velkých dřevěných misek plných rýžovaného zlata. Ukázala mu celičký poklad, neboť nyní byl též jeho. Také ho zavedla do své zahrady, na posvátné místo pod starými stromy, kde se leskla stříbrná hlava chmurného Peruna. Tam se dávali na jaře i v létě sami vážné hovory vedli. Často spolu zůstávali i v šeru posvátného háje nad jezerkou, tam, kde Libuše za svobodna se svými panami pobývala, kde se koupávala a kde dívky její krásné vlasy česaly a líbezné písně přitom zpívaly. Teď zde s manželem promýšleli řád a právo. Tenkrát Přemysl ustanovil mnohé zákony, kterými bujný lid ke kázni vedl a jimiž se řídili jeho potomci ještě po mnohá léta. Tenkrát Libuše také vyslovila duchem jí vnuknuté věždby, když stanula s Přemyslem, družinou a starším lidu na skalnatém srázu vysoko nad Vltavou. Dlouhé stíny ležely na kvetoucích bujných lukách kolem potoka Botiče, který se hrnul pod olšemi, javory i klenbou vysokých vrb. Háj na Vlčí bráně byl zalit žlutým světlem, v němž zlatem hořely obilné lány ležící v údolí pod touto branou i nad údolím, které se táhlo na pravém břehu řeky. Všichni schlíželi na krásnou úrodu, na žloutnoucí lány a všichni se divili hojnému požehnání. V tom starý vladyka z družiny začal vzpomínat nahlas, jaké to bylo tenkrát před lety, když tu stanul z posly. Tehdy je vyslal neboštík vojvoda, aby našli místo pro nový hrad. Jaká tu byla pustina, les samý les jako tam. Mávl rukou na západ k lesnatým vrchům nad řekou, která se v slunci leskla. Ze zářící hladiny vystupovaly divoce zarostlé ostrovy, na kterých bylo mnoho stromů a křovin. Ptáci v hejnech nad nimi kroužili a z černých stínů pod stromy u břehů, kde z kmenů a keřů visel k hladině vysokých mel, zazníval zrákosí křik vodního ptactva. Všichni na Vyšehradské skále upřeli zraky tam, kam starý vladyka ukázal, přes stromy za řeku na širé lesy, které se táhly od břehů vzhůru po stráních, Petřínem, Strahovem i po celém podlouhlém vrchu, jež se k němu tiskl. Ony hvozdy se už halily v modravé šero. Nad jejich hřbet vystupoval v dáli nový sloup světlého dýmu, kterým slunce pronikalo. Jistě si tam nějaký lovec oheň zažehl. Než padnou ty hvozdy tu, mínil stařec, budou nás odtud ještě dlouho navštěvovat hladoví vlci. A co lesy za Strahovem, Šlachov a Malejov, a co do dály se táhnou, bude trvat, než se ty vypálí. Odmlčel se. Nikdo už ho neposlouchal, ale nikdo také ani nehlesl. Každý se bál pohnout, aby ani přešlápnutím nerušil a hleděl na mladou kněžnu, jež stála v jejich čele. Její tvář se rozjasnila v náhlém, svatém nadšení, kterým se rozářily její oči. Posvátný strach zavanul družinou a dotkl se srdcí všech. Libuše u vytržení, jako kdyby manžel a ostatních ani nebylo, stáhla ruce k modravým stráním za řekou, zahleděla se na táhlý lesnatý vrch a promluvila prorockým duchem. Město vidím veliké, jehož sláva hvězd se bude dotýkat. Tam v lese je místo, 30 honů odtud daleko, řeka Vltava je obíhá. To na půlnoční straně ohrazuje potok Brusnice hlubokým úvalem, na polední straně pak skalnatá hora vedle lesa Strahova. Tam, když přijdete, najdete uprostřed lesa člověka, jak tesá práh domu, a nazvěte hrad, který vystavíte Prahou. A jako když knížata vojvodové sklánějí proti Prahu hlavu, tak budou se klaněti i tomuto městu mému, budiž mu čest a chvála bude slovutné v celém světě. Libuše umlkla. Byla by více pověděla, ale najednou pohasl žár a nadšení a věštecký duch od ní odstoupil. Hned vyrazili za řeku na kopec do starého lesa a nalezli tam pracujícího muže. Přesně jak Libuše ve svém vidění viděla a ostatním vypověděla. Začali stavět hrad na tomto místě. Stavěli, vystavěli, pevně jej ohradili, nejvíce na straně západním směrem k lesu Strahovu, neboť zde byl hrad nejpřístupnější. Hluboký příkop a vysoký val tam zhotovili, na náspu zbudovali pevnou roubenou hradbu, v ní pak i nad bránou vystavěli vysoké strážní sruby. Do jejich stěn natloukli dřevěné hřeby a pak je hlínou promíchanou se slámou ohodili. Tak sruby lepence udělali, aby byly chráněné proti ohni a proti zápalným střelám. Tak byl hrad zvaný Praha velice pevný a panoval vedle Vyšehradu v české zemi. Stalo se, že na Vyšehrad přišli vladykové některých rodů a mnozí starší věhlasní po celém národu a promluvili k Přemyslovi. Kníže náš, všeho máme dostatek, stát je obilí, ryba zvěře, ale kovů se nám nedostává. To, čeho sami ze země dobudeme, nestačí. Ostatní draze zaplatíme kupcům kožešinou, medem a koňmi. Jsi moudrý, poraď a promluv s kněžnou, aby nám svými věštbami prozradila, v kterých tajných místech byly uloženy rudy kovové, stříbrné či zlaté. Přemysl vyslyšel jejich žádost a nakázal jim, aby se vrátili do svých dědin, ale aby 15. dne znovu přišli na hrad, pakže uslyší, co chtějí vědět. Když v danou dobu dorazili, spatřili Přemysla, jak sedí na své stolici, a Libuši, která seděla vedle něho na stolici dřevěné, je jím znamením označené. Slyšte, stateční vladykové a mužové české země, promluvil Přemysl. Slyšte slova své mateře, ta vás i vaše potomky těmi slovy obohatí. Všichni vzhlédli k velebné kněžně, která jako ve snách vstala ze své stolice a šla nádvořím až na kraj hradby. Vedle ní kráčel Přemysl, za nimi všichni vladykové, po nich k hradbám mířily Libušiny dívky. Libuše stanula na skále vysoko nad řekou Vltavou a promluvila. Co ukrývá se v skále, v zemi hluboké, mým hlasem zjeví Bohův hlas. V tom se obrátila k západu slunce, vztáhla ruce a pokračovala. Vrch vidím březový, v něm žíly stříbra. Kdo hledá, najde bohatství. I soused od západu zván i nezván, chtít bude kov, v němž vláda je. Vychraňte se, ať z darů vaší země vám pouto sluhů neskuje. Tak se obrátila na levou stranu proti polední a promluvila. Vrch vidím jílový, je zlata plný, v tom síla je i divů moc. Však síla povadne vás mdloba schvátí, jak pohasne vám lásky svatý žár. Opět se obrátila na levou stranu a směrem k východu slunce takto věštila. Tam hora tří hřbetá v svém kryje lůně, pro věky stříbra poklady. Že trojí hřbet však hoře třikrát sejde, jí kov a třikrát vzejde zas. Cizince bude lákat jako lípa, když v květu vábí roje včel. Jich trubci nezmohou jen včelí práce, již zlato roste ze stříbra. Jak dopověděla, obrátila se zase k levé straně na půlnoc a řekla. Vrch vidím krupnatý a v jeho hloubi olova cínu kalný lesk. Však při mezích je a tu stráže mějte vždy bedlivé na každý krok. Kde jenom napít sami povolíte, tam ztratíte vždy celý lán. Když ukázala do té chvíle tajná ložiska kovů, obrátila se k vladykům a starším, kteří mlčky a dychtivě naslouchali a oslovila je. Lesk sedmi kovů v půdě naší svítí a klasu zlatem žírný lán. Váš rod tu bude na věky věků žíti a silný bude požehnán, když svatou bude jemu otců země, jich krví prací hlaholem, když cizím neskloněn mrav starých uctí a bratrem bude bratřím svým. Často se stupovala Libuše k úpatí Vyšehradské skály do své osamělé lázně v místě, kde Vltava vymlela nejhlubší tůň. Tam jednou, když seděla na břehu a zhlížela do proudu vody, do tajemných jejich hlubin spatřila budoucnost, když ji opanovalo věštecké vidění. Silný proud se valil a míhal se před zrakem kněžny, s nímž se míhalo před Libušinýma zasněnýma očima vidění za viděním. S proudem připlouvali, s proudem odplouvali stále chmurnější obrazy, až její mysl trnula a srdce bolelo. Bledá, chvějící se sklánila Libuše svou hlavu nad řekou a s děšeným hlasem vyprávěla, jak hrozivá zjevení jí vody ukazují. S úžasem a bázní sledovali dívky svou kněžnu, jež v bolestném vzrušení hleděla do řeky, pak zalkala a tesklivým hlasem, žalem sevřeným, promluvila. Vidím zář požárů, temnem vod plameny šlehají, v nich dědiny, hrady, veliké stavby hoří, vše hyne, ach hyne. V záři požáru se vede krvavý boj, krvavé boje, strašlivé boje. Synalá těla plná ran, zalitá krví, spočívající na zemi. Bratr zabíjí bratra a cizí šlape jim v týl. Vidím všech bídu, ponížení, pokutu zlou. V tom jí dvě pany podali zlatou kolébku jejího prvorozence. Svit útěchy vyjasnil Libuši zrak i tvář. Políbila kolébku, pak ji potopila v bezedné hlubině a skloněna nad vodou pokračovala dojatým hlasem. Hluboko nad dně spočívej, kolébko mého syna, až čas tě opět povolá. Nebudeš navěky v temných hlubinách, nebude nad vlastí noc bez konce. Vzejde zase jasný den, vzejde zase blaho národu mému. Očištěn útrapou, posilněn láskou a prací, vztyčí se v plné síle, splní své touhy a dojde zas slávy. Tehdy znovu z temnoty vod vysvitneš, vypluješ na světlo a vlasti spása před věky jí souzená spočine na tobě, ač nyní jsi ještě dítětem. Míjela léta, když nastal kýžený čas, podlehla kazi, jež často vracela nemocným život kouzly a žehnáním sama smrti. Na její památku nanesli obyvatelé vysokou mohylu poblíž jejího hradu. Tyčila se na břehu řeky Mže, vedle cesty, kudy se chodilo do krajin Župy Bechynské přes horu Osek. Pak se mořin prst dotkl čela zbožné Tety a ona také vydechla naposled. Po celé oblasti Tetínské pro ní truchlili, protože ona jim byla více matkou než kněžnou. Popel její byl pochován nahoře Pohled směrem k západu slunce poblíž posvatného místa u starých dubů. Pod těmi se Teta klanívala bohům, sem jim přinášela oběti. Tady také zapálili po její smrti obrovský oheň, 9 dnů jej udržovali a obětovali v něm bohům. K Tetinu hrobu navalili veliký kámen. Tak osaměla Libuše, která své sestry přežila, ale i její dny se naplnily. Z vnuknutí bohu věděla, že se blíží konec jejího života. Myslela už na svou dalekou pouť na věčnost, do ráje za svým otcem a sestrami, když požádala Přemysla, aby dal svolat lechy, starosty rodů, neboť k ním chtěla ještě jednou naposledy promluvit. Když se všichni svolaní sešli na Vyšehradě, dala Libuše zažehnout bohům oběť a poté s Přemyslem po svém boku vstoupila mezi lechy a vladyky, kteří se schromáždili na prostorném nádvoří. Kněžna se všem zdála velebnější než jindy. Její tvář vyhladil posvátný klid na bledých lících, její zrak již hleděl k věčnosti. Všem oznámila, že její osud se naplňuje a že je dnes vidí a hovoří k nim naposled. Všechny prosila, aby zachovali Přemyslovi knížeti svému i jejímu synovi víru a poslušnost. Kde kdo kolem vzrušeně naslouchal, stesk padl na všechny a slzy řinoucí se z očí kalily zrak i bradatým mužům, když Libuše svého manžela prosila, aby měl pro ně vždy pochopení a když své ruce pozdvihla a všem požehnala. Pak se vrátila do své jizby, ulehla na zemi, matku všech a s pokojem zemřela. Plakali pro něj manžel i syn, truchlili děvy a naříkali všichni lidé pláčem velikým, když nesli její tělo k hranici, když je pálili a popel pochovali. Nad hrobem Libušiným pak navršili veliký náhrobek. Kde ten hrob leží, nikdo jistě neví. Staří tvrdí, že je na jejím hrádku v Libušíně a také se traduje dávná zvěst, že leží na hradě Libice, nedaleko tajemného vrcholu Oškrbohu, který je plný vzácných bylin a koření. Libušin vzácný poklad zůstal i po její smrti ve skalní skrýši tak, jak ho o svatbě svému manželovi ukázala. Přemysl se jej nedotkl, neboť věděl, k čemu je. A tak poklad leží dodnes hluboko ve Vyšehradské skále, z níž zasvítí, až bude největší bída a drahota v české zemi. A jak se otevře a ukáže se, bude zase všeho hojnost a všechna nouze přestane. Zlatá Libušina kolébka spočívala dlouho, předlouho na dně Vltavy pod Vyšehradskou skálou. Ubíhal času proud a neúprosně plynul, s ním utrpení za utrpením se neslo českou zemí. Boj za bojem, krví zaléval rodnou zem. Bratr ničil bratra, nejvíce v rodě Libušině, a cizozemec jim šlápl v týl. Ale nebyla noc bez konce. Zlatá kolébka pod Vyšehradskou skalou se vynořila z temných hlubin, zasvítila na šťastné dny ryzím kovem a v ní spočinula spása vlasti. Synáček poslední ratolístky z Přemyslova rodu, který však byl ještě dítě. Zlatá kolébka rostla s děckem, až vyrostla v zlaté lože, stejně jako vyrostlo malé dítě v samotného muže, jež se stal otcem vlasti. Na posvátném hradě Karlštejně měl to čarovné lože, na němž uléhal unaven prací a péčí vladařskou ve chvílích oddechu. Když zemřel, nesneslo zlaté lože žádného jiného panovníka a zmizelo. Zapadlo zase jako kolébka tam, odkud se vynořilo do temné tůně hluboko pod Vyšehradskou skálu. A tam čeká, čeká.